Jaký flickshot, ty kokot! Aj, aj. Hej! Chlapci, no ale ja som dobrý v tej hre, som zabudol. To je na tanec? To je kokotina, pič. Zajebal na prvú solo hru, je to dobré? Tak som rád. Ho, ho, ho! Skvelá hra. Aha, Artixe. Hej, ty blízka nameloku, přijď na to moje TS-ko, jo, už jsi tady, OK, sorry. Hej, kokot, šamrtko. Jako ne. A tak víš čo, kokotiny. Jo, už jsi vyhrál? Však ono, s Brunerom jsem vyhrál raz. Jsem viděl, že máš prostě ten, že máš no skin, jak jsem se posunul taky. Mám ten skurvený čínský dážník, ráta sa to. Jo, ten je dobrý, jo. Dobré. Drž hubu. Nebyl jsem to já? Ne, oproti budove, týpek. Ty vole, ty jsi to? Ty jsi ho počul na takovou dálku? Ty král, ne, máš. Ho někde. Tak já mám pojadné sluchadla, skoky. Když to píde hluchý, okay, ale... Počkaj ma, ty si mi tu postavil podlahu, aby som nemohol vylieť za tebou, alebo čo? Ty aha, aby si to nevyžral, že jo? Tršku. Je vnútri v tej budove. Tak vole, ja sa aj zahrám do piče. Ne, dobre, nevadí, hlavne, že bude win. V pohode. Kurva. Dobre, buď v kľude. Easy, proste dobrý sme, kokot. Pičo, jenom mi volá, kámo, asi mi prišlo jídlo. Robíš si piču za mňa? Ja sa bojím. Ano? Jo, dobře, tak ja jdu ven. To piče, nenechávaj ma tu. Kámo, prišlo mi jídlo. Kámo, nenechávaj ma tu. Musíš tady přežiť. Do piče. Prišlo mi jídlo. Tak makaj. A few moments later. Ten kde má ty kokot vchod do baráku ten Artix, poviete mi to niekto? Ježiš. Pozrite sa na toho debila tam. Aj mne. Ty pičo. Kurva. Dušan. Ja som mŕtvý, ty kokot. Ty si mal aspoň bandaže, ja som nemal nič. Oh my god. You gonna die. Ty kokot. Zapneš Fortnite, je hneď 250 ľudí, hej, že 271 ľudí do piče kvôli skurvenému Fortniteu.